Matěj Chaluš je novou tváří už 8. ročníku Ondrášovka Cupu, do kterého se přihlásilo rekordních přes 800 týmů, což znamená přes 16 000 účastníků, včetně děvčat. Matěj, si vy, fanoušci fotbalu, vybavujete především ve spojení s prvoligovými kluby Příbramy, Slávě, Mladé Boleslavy a teď čerstvě Liberce, kde působí. Matěj, Ondrášovka Cup, to je turnaj a projekt pro kluky od 8 do 13 let. Jak ty osobně vzpomínáš na tahle svoje žákovská fotbalová léta? Tak to byly úžasné roky, pamatuju si na to a vlastně každý takovýhle ten turnaj, to my jsme takovouhle možnost neměli hrát takovýhle turnaj, ale vždycky, jakmile byl turnaj jakýkoliv, tak jsme to měli hrozně rádi a užívali jsme si to a bylo to super tam hrát. Co je podle tebe v téhle věkové kategorii pro začínající mladé fotbalisty nejdůležitější, aby to pak dotáhli pokud možno co nejdál? Tak držet se furt toho fotbalu, no, protože tam je okolo toho fotbalu hrozně moc nástrah a aby u toho zůstali, aby furt chtěli a to je prostě podle mě nejdůležitější, aby se nechytli lidi mimo fotbal, třeba kamarádů ze školy a prostě furt milovali ten fotbal stejně. Byl jsi takový, že jsi třeba přidával a kopal si nebo trénoval i mimo oficiální tréninky? Jo, tak to si myslím, že musí každý, aby to někam dotáhl, takže určitě. Co by si vzkázal klukům a děvčatům, kteří budou v tomhle ročníku hrát Ondrášovka Cup? Tak aby si to užili a aby každý uhrál co nejlepší výsledek a hlavně, aby to bylo fair play. Tak to je Matěj Chaluš, nová tvář 8. ročníku Ondrášovka Cupu.